Tak z mého pohledu klasický zápas, kterým jsme po minulém vítězném zápase doma 16 s Brozanama k tomu přistoupili lehkovážně, nezodpovědně. Domácí bránili tak, že si stoupili na vlastní polovinu, kde zahustili prostor. My jsme hráli strašně pomalu na krátké přihrávky, které nám nesvědčily. Po ztrátě míče šli domácí do breaku, dvakrát to takhle zakončili. Takže první poločas hodnotím z naší strany jako katastrofální výkon. V druhém poločase jsme se zlepšili, měli jsme šanci, když jsme nastřelili v krátké době po sobě dvě břevna. Bohužel jsme to neproměnili, ale dneska jsme neměli sílu tady zvítězit. Tak zvládli jsme domácí utkání dneska 2-0 jsme porazili Neratovice. Už to z popředí tabulky, začátek utkání nám určitě nevyšel podle představy, jsme takový zakřiknutý. Soupeř měl určitě více hry, ale naštěstí si tam nepřipravil žádnou, nebo pokud si dobře pamatuju, tak nepřipravil žádnou příležitost. My jsme se pak trošku vymanili z toho počátečního jejich tlaku a zároveň takový naší, řekl bych trošku možná strachu, protože nám teď hodně, každý zápas prakticky musíme vyhrát a je to samozřejmě trošku svazující. Ale povedla se nám tam jedna akce, dostali jsme se do dobrýho zakončení, to nás nakoplo, pak neuznaná branka po offsideu a dostali jsme s těmi dvěma okamžikama, jsme se dostali do zápasu a pak soupeř sice měl pořád víc ze hry, ale řekl bych, že my jsme byli nebezpečnější, pomínili jsme tam šanci se štěstím, potečovaný střelej, tam Ivan vystřelil, pak tady po standardní situaci po autu na půli se nám povedla akce, Ivan šel sám na bránu a proměnil to, takže taky dobře, to bych řekl, že byl asi rozhodující okamžik toho utkání, protože bylo to v nějaký 44. minutě, tak jsme do druhé půle mohli jít trošku klidněji, samozřejmě 2-0 je vždycky takový ošidný, dostane se nějaký kontaktní gol, soupeř se chytne a je to... Může to potom ten zápas zlomit na druhou stranu, ale my jsme chtěli hrát furt aktivně a vyjímal si těch prvních 5-8 minut, kdy tam soupeř měl dvě velice dobré příležitosti, jednou jsme to nějak zblokovali a po druhý tam bylo břevno, nebo dvě břevna dokonce, tak potom bych řekl, že jsme se otřepali, tuhle situaci jsme ustáli a pak až dokonce soupeř měl sice více hry, ale řekl bych, že my jsme byli nebezpečnější, škoda, že jsme tam nepřidali ještě nějakou branku třeba na 3-0, kdy ten zápas asi byl definitivně rozhodnutý, ale co se týká přístupu dneska a odbojování toho zápasu a tohle to všechno, takhle kdyby jsme pokračovali, tak o to nemám strach. Takže teď nás čekají další zápasy a pereme se až do konce.